Takže čusáček lidičky, vítám vás u mého nového videjka. Dneska tady máme toto hezký, prostě hezkého motýlka a můj karambit. A tohle jsem kreslil všechno. Doufám, že to je fajn. Bude soutěž o tady ten karambit. Teda nůžky. Co se to toho vzadu? Mně stačí napsat do komentářů, jestli hrajete CSGO nebo ne. A kdo se nám objeví jako první komentář, tak tomu ho daruju. Jenom mi stačí dát adresu a já mu ho daruju. Takže to bude fajné, že se vám to bude líbit. A natáčím to večer. Dělám se s nimi dobrý triky. Je to povedeno. Já spíš trénuji s tím karambitem. A doufám, že to je hezký. Hurá! No, dal jsem, chytil jsem. Jo, tohle je pro Nakašiho. Spadlo mi to, no. No nic, nevím, proč jsem to bude. No, tak já jsem pro Nakašiho, můj brácha. To tak já jsem můj brácha pro Nakašiho. Já ho nenávidím, Mě nejraději rozdroval, je to bráchy tady. To prodala. Ryb na kaši. Protože se vám líbí moje věci. A toto je soutěž. A svůj karambit určitě nedám. Tady ten je můj vzácný. A dám si stranu, já jsem ho tisknutý, ale je můj vzácný. Ta-tada! A doufám, že je to hezký. Doufám, že je to hezký, jako, ale nevím. Viděl jste to ten trik? Pak. Doufám, že to takhle bude vypadat dobře. Takhle bude vypadat obrázek, prostě. Joj. Je hezký. Líbí tady tento hezký. Ten motýlek. Vy můžete dát třeba nazvat, nebo s ním dělat triky. Jo, jestli ho dostanete, tak mi prosím natočte video, jak s ním něco zkoušíte, k tomu vám dám papírky na triky, samozřejmě, a nebojte.
Karamid. Okay, nevím, jaká barva. Modrý. Je hezký přímo na moji ruku. Kde? Koukejte. Ruku. Jo. Že se vám líbí a já už asi budu končit. Nevím, ale